Dnes nám byly velmi snadno posíleny kosti a zuby. Došlo k tomu při vnitřním spojení s nekonečnou Boží silou. Byla do nás promítnuta léčivá Boží vlna, jež naplnila silnou energií a pružnou silou celý náš kostní systém. Naše kosti jsou hluboce vyživovány nekonečnou silou pružnosti a pevnosti. Spolu s kostmi jsou mohutně vyživeny vitální silou zuby. Naše zuby jsou, stejně jako kosti, naplněny pružnou a elastickou silou. Pevnost vašich kostí, zdraví a vitalita vašich zubů jsou na skvělé úrovni. Máte velmi kvalitně vyživované kosti, klouby a zuby. Zevnitř jsou naplňovány vitální energií zdraví. Pružné a pevné kosti spolu s nimi jsou pružné a pevné vaše zuby. Pevné a silné, naplněné vitální Boží silou, tak snadno byly posíleny a ozdraveny. Vaše kosti a zuby.